Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je člen bezpečnostního výboru z parlamentu nebo sněmovny České republiky, poslanec SPD Radek Koten. Radku, vítej a jsem rád, že si opět budeme povídat tady na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer posluchačům Svobodného rádia i tobě, Vladimíra, děkuji za pozvání. V první řadě, protože jsi v tom bezpečnostním výboru, tak se podíváme na kauzu Dozimetr. Ona totiž dostává docela zajímavé grády, abych tak řekl. Já jsem se dneska dočetl od novinářky Sabiny Slonkové článek, že už jsou 4 mrtví z Dozimetru, a to od loňského června, když se začal ten Dozimetr vyšetřovat, tak už jsou 4 aktéři mrtví. Teď naposledy vypadl z okna v Dubaji podnikatel zapojený do toho také Martin Horák, který tam jel na dovolenou původně s manželkou a mladší dcerou, ale manželku na letišti mu nepustili do letadla, protože měla prošlej pas a nevšimla si toho. A tedy vypukla mezi nima panika. On totiž scháněl, ještě tady u nás v Česku, než odjel na tu dovolenou, tak scháněl ochranku, že si zaplatí ochranku 24 hodin denně. Jo, nevím, jestli sehnal, to se tam neuvádí. Ale jeden z členů Redlovy skupiny se přiznal, že obrovský strach je mezi všemi, co do toho byli zapojení. Tak oni totiž říkali, že původně, že příčinou byla plicní embolie, ale na dotaz v ambasádě v Dubaji se zjistilo, že ve skutečnosti Horák zemřel po pádu z okna v hotelu. A tamní případ uzavřela ta policie tamní jako sebevraždu. Jenomže známí Horáka se tomu nechtějí věřit, protože říkají, že on byl velice fixovaný na tu mladší dceru. A kdyby to měla být sebevražda, že by to určitě nespáchal tak, aby to viděla. Takže to je velmi zajímavý a dostaneme se k dalším podrobnostem. Hlavně je to, že od toho začátku vyšetřování už jsou 4 mrtví, ale to nejsou ty hlavní aktéři. To jsou ti podnikatelé, kteří na to byli napojeni, a ta Sabina Slonková se domnívá, že plnili funkci bílejch koní. Že hlavní byli ty hlavní aktéři, že jsou v pozadí a že se o nich ví jenom podle toho, že všichni měli ty šifrované telefony. Tak jestli máš nějaké podrobnosti ještě ty, tak bych tě poprosil. No tak já si začínám pomalinku, ale jistě připadat jako v Chicagu 30. let a Don Corleone, no. Nebudu říkat, koho u nás reprezentuje, ten Don Corleone to tady řídí jako opravdu perfektně, jo. Ale teďka se vrátíme zpátky k tomu tématu. No, já jsem mě vyskočil prostě na Seznamu normálně článek, jsou to informace z tvrdého mainstreamu, takže si myslím, že ty by teda nic takového asi úplně nechtěli psát. A tam jsem se teda mimo jiný dočetl, že právě ten pan Horák, tak on v podstatě jako měl poměrně dobrý styky, ale měl dobré styky i u tajných složek v České republice. Takže já se můžu jenom domnívat nebo si mohu domýšlet, jaký typ informací v podstatě třeba po něm ty tajné služby chtěly, nebo jestli jim něco zařizoval, těžko říct. Ale každopádně ta kauza Dozimetr nabírá opravdu obrovských rozměrů a já si myslím, že Kubiceho zpráva v porovnání s Dozimetrem to byla v podstatě jenom sbírka akademických titulů. Jo. To jako proti tomu ten Dozimetr, to je opravdu obrovská chobotnice, která sahala až na ministerstvo obrany a těch větví tam bylo opravdu hodně. A já si myslím, že Národní centrála pro boj s organizovaným zločinem bude mít teda opravdu co dělat, aby to nějakým způsobem rozpletla. Co je na tom
Co je na tom jaksi úplně jiného, než bylo kdysi dávno právě u té Kubiceho zprávy. Takže nepadají u toho hlavy, v podstatě policie vyšetřuje a žádná politická odpovědnost aktérů se nepřijímá. Já když si vzpomenu na bývalého premiéra a taky dělal ministra vnitra, to byl Stanislav Gross, tak ten rezignoval v podstatě, že nedokázal vysvětlit, já nevím, nějakou půjčku milion nebo milion a půl od svého strýce. Jo. Ano, tak ano, na základě toho odstupoval z funkce. No a tady jsou opravdu takovýhle těžký kauzy, který opravdu už tam jsou, které, jak jsi říkal, i ty mrtví. A myslím si, že ty investigativní novináři, který to po svý linii nějakým způsobem jsou schopní rozklíčovat, kdo s kým, kde, jak, proč a tak dále, tak opravdu už to začíná získávat rozměry obrovské chobotnice. A já si pořád jenom říkám, když se podívám na ty šifrované telefony, no kdo ty šifrované telefony jako potřebuje používat, jo. Jestli někdo si chce normálně zavolat, aby teda nebyl v hledáčku, jak si od poslechu, no tak dneska si může zavolat přes WhatsApp nebo přes signál nebo přes nějakou aplikaci do běžného mobilního telefonu. A já bych to řekl, že to je takový jakoby šifrování pro chudý. Jo? V podstatě každý, kdo má chytrý telefon, tak si to tam může nainstalovat. Ale tady ta skupinka používala něco úplně jiného. Ta používala prostě hardwareově už rovnou vyrobený telefon, který se připojuje do speciální sítě speciálníma protokolama. A to se v podstatě nedá odposlouchávat, takováhle záležitost. A kladu si otázku, kdo potřebuje komunikovat tímto způsobem a hlavně jako z jakého důvodu to potřebuje komunikovat. Jo? Nám to bylo vysvětlované, jako že byly nějaké předvolební vyjednávání, no tak aby jako ho někdo neodposlouchával. Takže tím, jako chtěl pan Rakušan říct, že politická konkurence má prostředky, má dejme tomu akátu, která ho bude odposlouchávat, jak sestavujou vládu. To, já si myslím, že si z nás někdo asi dělá vyloženě legraci, Vladimíre, jo. A na mě to celý působí opravdu strašně špatným dojmem a jestli tady, a Vlastimil Tlustej už to řekl dokonce i v nějakém rozhovoru na DVTV, já si myslím, že to řekl u Xavera, tak on tu vládu ohodnotil takovým jako pěkným přívlastkem, který si myslím, že asi na to by mohl sedět. A on řekl, že to je zločinecká vláda. A já právě nevím, jestli Vlastimil Tlustý má nějaký další informace, nebo co ho k tomu vede, že to takhle pojmenoval. Ale pravděpodobně asi z několika důvodů. Za prvý, že teda tam jsou tady ty kauzy, co se týká dozimetru. A za druhý, že v podstatě zločině zadlužuje tady tu zem úplně brutálním způsobem a ožebračuje ty obyvatele České kotliny a samozřejmě i ty firmy se snaží nějakým způsobem poškodit, zlikvidovat i cenama energií a vším. Takže když se vrátíme zpátky k tomu dozimetru, jo, z mýho pohledu to je opravdu na rezignaci ministra vnitra minimálně do doby, než se ten případ došetří, ale jako takový lidi podle mě by ve vedení takhle silového rezortu absolutně neměli co dělat. Ale ono to jde ještě trošičku dál, Radku. Co říkáš na to, že já mám z dobře informovaných kruhů informaci o tom, jak se fungují tyhle ty speciální telefony. Oni to jsou speciální telefony ze speciální sítí. To se nevolá přes ty mobilní sítě, to je speciální síť a tam prý to je tak, že pokud ten telefon, je to hrozně drahý, a za druhý, pokud ten telefon
není využíván v tou skupinou lidí, kteří si to objednali u těch speciálních operátorů nebo u toho jednoho speciálního operátora, tak ty telefony se stahují zpátky. Jo, stahují se zpátky. A jestliže tady tvrdí minister Rakušan, že to dal dětem na hraní a druhý, já nevím, kdo to byl, že to rozšlapal, tak to je nesmysl. To by si nikdo z nich nedovolil. A kdyby ty telefony skutečně nevyužívali, říká ten můj zdroj, on si nepřál být jmenován, aby neměl problémy, ale je to člověk, který se v tom pohybuje právě, tak přesně v této sféře, tak se ty telefony, ty si je nechali jim, tak byly používané. To je ta sranda, že oni takhle lžou úplně směšně, a přitom se vůbec nic neděje. No tak ono na to existuje takové pravidlo. Ta vláda drží pohromadě díky tomu, že v té pětikoalici se ty partaje nebo jejich předsedové drží obrazně řečeno navzájem za koule. A v případě, že jeden by chtěl opustit nebo by se ta koalice rozpadla, tak zdánlivě, nebo ne zdánlivě, ale opravdu protichůdné názorové proudy v těch jednotlivých stranách, tak právě ta 108 je drží obrovskou silou pohromadě. A já si myslím, že i to je jeden z důvodů, proč v podstatě ta vláda pokračuje pořád ve stejném složení. Nikdo nehodlá odvolávat ministra Rakušana, nebo premiér ho nehodlá odvolávat, protože tam můžou být nějaký vnitřní jaksi tlaky na to, aby to zůstalo tak, jak to je, protože jinak by zase vyplavalo cosi jiného. Takže já se fakt obávám, že my se tady dostáváme do toho Chicaga 30. let a co se týká našeho jaksi toho systému vymahatelnosti práva, když bych to řekl obecně, tak se obávám, že se dostáváme ne do 30. let v Chicagu, ale že se dostáváme naopak do 50. let v České republice minulého století. Je to tak. Já to vidím na vlastním případu, protože dneska jsem dostal od našich právníků mail, kde nám nejvyšší státní zástupce vyjmenovává, že ty naše důvody, my jsme říkali moc důvodů, hlavně, že se nám nebyl při spravedlivý proces podle zákona, protože nám ten soud první instance nedovolil ani jednoho svědka přímého nebo nepřímého, kterého my jsme požadovali. Ani jediného. Jo, my jsme tam vycházeli z materiálů, které jsou publikované a známé a chtěli jsme, aby se to tam projednávalo. Ani to nám neumožnili. A nejvyšší státní zástupce, jak jsem se dneska dozvěděl, tak to neshledává vůbec jako závadné a bude tomu nejvyššímu soudu doporučovat, aby potvrdil rozsudek. Tak to tedy jsme. A mimochodem, o našem případě se hovořilo i v Evropském parlamentu a je to první případ v Evropské unii, kdy byl odsouzen moderátor akademické debaty. Zatím ty moderátoři nikdy nebyli souzeni. Já se právě obávám, když to takhle říkáš, tak že právě to právo na spravedlivý proces vzhledem k tomu, že někdo předjímá výsledek rozhodnutí nezávislého soudu, tak to se obávám, že s nezávislostí nemá absolutně nic společného a ve mně to evokuje jenom jednu jedinou věc, že jsme se opravdu vrátili do 50. let. Ten rozsudek je předem připraven, aniž by si kdokoliv ověřil jakákoliv fakta. Bylo to v těch politických procesech se Slánským, s Miladou Horákovou a tak dále. A já si myslím, že nějakým způsobem prostě ti lidé, kteří narušují tu jednotu té úderky,
vládní, jo, protože na tom mohou mít jiný názor, tak to jsou přesně ti, kteří mají být nějakým způsobem zdehonestováni v tom lepším případě. No a v tom horším případě pro výstrahu všem ostatním odsouzeně. A opravdu, a já jsem o tom hovořil dokonce si myslím tak 3-4 roky zpátky, když jsem byl na pietním aktu v Jihlavě, na hřbitově lidí, kteří byli popraveni jaksi za okupace České republiky hitlerovským Německem. A já jsem právě tam říkal, že bych byl rád, kdyby se ta doba už nikdy neopakovala, zrovna tak, jako že by se neměla opakovat 50. léta minulého století. No a rok se s rokem sešel, zatím se teda ještě nepopravuje, to ano, ještě zatím. Zatím se neobnovil trest smrti. Ano, ano, ale jako ty rozhodnutí těch soudů už s tou vymahatelností práva bohužel nemají nic společného, protože tady už se nevymáhá právo, ale tady se vymáhá jakási ideologie. A v tom vidím právě to obrovské nebezpečí pro Českou republiku a potažmo pro celou Evropu, protože to, co předvádí eurokomisařka Věra Jourová v Europarlamentu, tak to už je zase na nějakou delší debatu a já předpokládám, že posluchači Svobodného rádia přesně ví, co dělá paní Jourová v Europarlamentu. Tak a já bych se ještě zeptal, že ono to jde přesně, teda ten trend nevychází pouze od té naší loutkové vlády Kašpárku. Mimochodem, četl si vyjádření nějaké od UNESCO, to dělalo, myslím, kde se hodnotili oblíbenost politiků ve svých zemích na celém světě. A já jsem si to přečetl a tam, prosím tě, byl na posledním místě jako nejméně oblíbený premiér na celém světě, tam byl uveden náš Fiala. No to přece hovoří o všem, ne? No tak hovoří, ale oni se zaklínají těmi svými různými hesly, zrestartujeme Česko a restartujeme Česko a nastartujeme Česko, ale zatím akorát vidím podle Eurostatu a podle hrubého domácího produktu, což je to, jestli teda ekonomika roste, anebo naopak klesá a je v záporných číslech, tak naše ekonomika bohužel klesá. Od té doby, ještě to jelo setrvačností zhruba ten rok, konec roku 2021 a ještě částečně v roce 2022, ale pak už to šlo jenom z kopce. A kdo byl u vlády, kdo vládnul? No samozřejmě Petr Fiala a spol. To si tady musíme na rovinu říct. A oni žádné kroky, které by vedly k nepopularitě jejich kandidáta Petra Pavla, tehdy nedělali. Oni prostě počkali, až skončí prezidentské volby. A pak to začalo. Hon na důchodce, zebrali jim 7 tisíc v oprávněných valorizacích, protože tam byl nastaven valorizační automat. V případě, že, já nevím, myslím si, že v 5 nebo v 6 sledovaných měsících překročila inflace nějaké procento, tak samozřejmě s tím zpožděním, které vypočítával tedy Český statistický úřad, tak teprve potom se to valorizovalo, takže ti důchodci na to samozřejmě stejně doplatili. No a oni to udělali tak, aby teda tu inflaci zaplatili důchodci. No to opravdu, to nemůžeš vymyslet ani, Vladimíre, tady to, jo. Takhle proti občanskou vládu, to nevymyslíš prostě. Ale ono to jde i z té Evropské unie. Co říkáš na ty digitální občanky, jak se zavíc Evropská komise? No, to znamená, že my bychom byli už v elektronickém koncentráku doslova a do písmene. Protože jestliže musíš dávat na určitý komodity, musíš dávat číslo občanky nebo občanské jméno a tak dále, tak oni budou vědět, kam si letěl,
kdy jsi si bral půjčku, kdy jsi si sepsal nájemní smlouvu, kdy jsi si koupil auto, jo? Oni budou u nás vědět naprosto všechno. To už Orwell byl žabař proti tomu, co tady chystají na to. Co na to říkáš? No, tak u nás se samozřejmě bude zavádět a to je předpolí. Ono to probíhá takhle ve všech těch zemích 27 a na tom summitu G20, tak právě Ursula von der Leyen, že jo, tam prohlásila, že se tím globálním digitálním průkazem nahradí v podstatě všechno. Cestovní pasy, občanky, řidičáky, v podstatě naprosto všechno. My mimochodem budeme mít teda i digitální průkazy zbraně, i digitální zbrojní průkazy, digitální občanky, digitální pasy a digitální... Oni nám teda prezentujou, že to je pro naše dobro, protože to budeme moct mít v mobilu, jo. To je sice hezký, ale určitě si všiml, že spousta lidí, když jde nakupovat třeba do Lidlu nebo do Kauflandu, tak má nějakou aplikaci v mobilu a slavnostně si tam pípá, co si kupujou. Ano. To už je právě ta příprava, anebo tam mají nějaký určitý slevy. A to je právě ta příprava tady na ty všechny záležitosti, protože ty globální v podstatě vládci, ty budou vědět o každém člověku naprosto úplně všechno. Ve chvíli, kdy se zruší ještě hotovost, tak se obávám, že tady nastane takzvaný digitální koncentrák, protože jestli budeš mít nějakou větší spotřebu, jo, ono se říká, že třeba nějaký auto žere i trávu okolo silnice, protože žere hodně, no tak vyprodukuješ emise CO2 a oni ti prostě neprodají tu naftu nebo ten benzín, protože prostě budeš poškozovat životní prostředí a ta úroveň CO2 bude u tebe špatná, že jo? Nebo budeš kupovat hodně masa, no tak dobrý, jak už si nekoupíš hol salám nebo maso, protože jako produkuje to hodně CO2, jo? A tímhletím způsobem tě budou pomocí jakýhosi sociální kreditu vychovávat, co si máš kupovat a co si naopak nemáš kupovat a kam můžeš chodit a kam nemůžeš chodit. No, já si osobně myslím, že tohle to povede ke strašným věcem, ale tam je na tom nejhorší to, že v tichosti a on, Vladimír Zlínský, to je náš poslanec za Zlínský kraj, je to taková slovní chříčka, ale je to tak. Tak on měl seminář právě na tohleto téma. A Evropská unie chce v podstatě ještě kompletní databázy, anamnéz a v podstatě osobních dat pacientů. Ano, ano, to chce VHO. Na jednom místě, jo. Ano. A to si teda myslím, že už je poslední kapka na to, aby se dali podle těch dat vyrábět selektivní očkování pro určité etnika ve společnosti a opravdu to povede, ta cesta povede do pekel. Jo. A Vladimír Zlínský je natolik zvídavý a navíc je to ještě odborník, co se týká jaksi té jeho profese, protože je lékař, tak on samozřejmě vidí za roh. Jo. A tady ten dar moc lidí nemá. A to, že on to prezentuje veřejně, tak v jedné chvíli z něho dělají konspiračního teoretika a o půl roku později už to není konspirace, ale je to fakt. Takže já bych na to byl opravdu velmi, velmi opatrný a chápu, že je potřeba sdílet údaje o kriminálnících v celém evropském prostoru a možná i v celém světě. To bych viděl jako dobrý, protože pokud někdo je gangster, tak ty jeho osobní údaje toho gangstra by měly být sdíleny tajnými službami a policejními sbory po celém světě, protože v případě, že někam přicestuje, aspoň víme, s kým máme tu čest. Ale co se týká normálních slušných lidí, to ať se na mě nikdo nezlobí, ale takhle opravdu bych si digitalizaci nepředstavoval. A svým způsobem je to i ten tlak na tu digitalizaci, protože Piráti to podporujou, jo, všechny tady ty digitální služby. Já bych řekl, že to je
i jaksi v souvislosti s tou umělou inteligencí, jo, tak je to velmi nebezpečný fenomén. A myslím si, že se to může hodně vymknout z ruky. A nebude to určitě pro dobro lidí, který jako ty svoje osobní údaje odevzdávají do těch databází a vůbec nevědí, jakým způsobem s těma datama bude zacházeno. To si myslím, že je do budoucna opravdu velký nebezpečí. Ale ono tady je, Radku, další záležitost. Oni jsou to takové jakoby pucle. Jo, ono se tady řekne tohle, tamhle to. A když si to člověk analyzuje a opravdu si nad tím zamyslí, tak zjistí, že ono to všechno má návaznost a souvislost všechno se vším. Tady se začíná otevřeno do kořán Overtonovo okno, co se týče eutanázie, a podívej se, že by se to mělo uzákonit i u nás, a podívej se, jak se tady otevřela další vrátka k tomu, aby to se to naplňovalo. Jsou tady protiseniorské aktivity, ale velmi silné. Na jedné straně paní Zlámalová jakási prohlásila, že je přece nemravné, že některý člověk, který má štěstí, tak pobírá důchod i 26 let. To tam bylo napsané, ta paní Zlámalová to říkala. Na druhou stranu zase se Evropská unie uvažuje a zvažuje, že pro seniory, kteří budou chtít jezdit SUVčkem, i když nebudou mít za celý svůj žirický život nehodu, takže budou muset chodit na zvláštní autoškolu, jestli na to mají, jestli to vůbec umějí ovládat. Jo. Teďka se zase vyrojili za takové skupinky, kteří tvrdí, seniori by neměli mít volební právo, protože oni nehlasují o budoucnosti, ale o sebe. No, Radku, co na to všechno říkáš? Tohleto, to je v podstatě jakoby návrat ke staré antické Spartě, kde člověk, starý člověk, který už nemohl být společnosti užitečný, no tak ho svrhli ze skály a ukončili mu život. Tohle to chtějí dělat. Všechno souvisí se vším. No, když se podíváme v podstatě na teorii neomarxismu, tak to je přesně to, co se v současnosti děje. Prostě ty neomarxisté, oni na jedné straně říkají, že někdo rozděluje společnost, ale jsou to právě oni, kdo rozdělují společnost a staví ty jednotlivé skupiny proti sobě. To je záměr. To je samozřejmě záměr. A tady to neomarxistické chování, to vidíme dnes a denně na každém kroku. A tady se pořád hledá nějaký viník. Neúspěch Fialovy vlády, za to může 100% SPD, Babiš a Putin. To jsou jednoznačně daný osoby, který můžou v podstatě za všechno, co tady ta neschopná vláda pokazila. Jo? Protože oni přeci jako to dělají všechno dobře, že jo? No tak to vidíme teďka, já jsem zachytil na sociálních sítích video s tiskovou konferencí Petra Fialy, který tvrdí, že není pravda, že se v příštím roce bude zdražovat elektřina. A když už se teda bude zdražovat, tak maximálně o jednotky procent. Jo. No, a na druhé straně energetický regulační úřad řekne, že kvůli tady tomu a tady tomu bude elektřina dražší o 71%. Tak buď je tady někdo naprostý idiot a ignorant, a nebo tady někdo lže, jako když Rudé právo tiskne. Pokud to mohu porovnat s tím minulým režimem, tak já se obávám, že kdyby takovýho něco udělali soudruzi mezi sebou, tak by padaly hlavy. Ale tady v tom systému, který tady máme my, tak se v podstatě nic neděje. Nic se neděje. A všechno je zalité sluncem a vlastně ta elektřina se nebude zdražovat.
No a co se teda stane, až mně přijdou jiný zálohy, až přijdou jiný složenky? Až teda to bude třeba o těch, já nevím, 30-40% dražší, jo? Tak co to bude znamenat? Může za to Putin, ne? Ano. Ano, může za to Putin a válka na Ukrajině. Ale ano, oni udělali tiskovku, jak jsem se dočetl, se Sikelou a že, jak si správně řekl, že prohlásí, že to bude v jednotkách procent, ale Energetický regulační úřad tvrdí, že to bude opravdu těch 70-71%. Ale to je zabiják, jako už teďka ta elektrika drahá. Ale nechám problém elektřiny nechám na příští týden pro odborníky, protože hodlám pozvat energetického odborníka zase do rádia pana Vladimíra Štěpána a pokud by neměl čas, tak Ivana Noveského. Ale rád bych se na tu tvou profesi. Já si pamatuju, že si kdysi interpeloval ministra Rakušana, jestli ví vláda, potažmo tajné služby, o počtu ilegálních migrantů z východu a z Afriky. Teda z východu, myslím, ze středního východu. Ne. A nevím, jak jí bylo odpovězeno. Vědí, kolik jich tady je, nebo nevědí? Vždy asi často, velmi často, není snad jediný týden, aby se dvakrát, třikrát neobjevila zpráva, že tamhle nebo tamhle ta silniční hlídka chytla převaděče migrantů, že jich tam dodávce vezli 17 a když se auto zastavili, takže jim začali ujíždět, pak že se rozprchli a tak dál. Víme vůbec, Radku, nebo někdo v této zemi, kolik se tady nachází muslimských ilegálních migrantů? Já se obávám a nedostal jsem na to nikdy uspokojivou odpověď, protože ti lidé, kteří jsou zadrženi, jsou jim sejmu ty otisky, biometrické údaje a dostanou papír, protože ta lhůta na opuštění České republiky bývala 30 dní, ale na naše opakované intervence, včetně teda všech opozičních stran, které jsou zastoupeny na výboru pro bezpečnost. Já jsem tam sám za SPD, protože se snížil počet lidí, kteří mohou být v tom výboru pro bezpečnost z 18 na 15. Takže já tam jsem sám za SPD, plus tam jsou ještě další poslanci opoziční za ANO. A my jsme do nich tak dlouho vandrovali, až se podařilo zapracovat tu změnu z 30 dní na 7 dní. To znamená, když se tady zadrží migrant, tak do 7 dní by měl opustit Českou republiku. Ale ono to nic neřeší. Je to samozřejmě v našem cizineckém zákoně. Pokud nemá nárok na azyl, tak musí vycestovat. Jenže tím, že ho tady zaregistrujeme a nemáme šanci zkontrolovat, jestli Českou republiku opustil nebo ne, tak my prakticky nevíme, kolik jich tady na území České republiky pobývá. Přesně ten samý problém měli na Slovensku a ten problém se v podstatě domino efektem přelévá z toho Středomoří přes, dejme tomu, Srbsko, Maďarsko, Slovensko, Českou republiku, Polsko, Rakousko a jako nikdo v Evropě není schopen říct, kolik, kde, kdo na území má těchto nelegálních migrantů. Protože vítací politika Evropské unie v tom, že subvencuje nevládní neziskové organizace, které dováží a spolupracují s pašeráky a dováží migranty přes Středozemní moře 600 až 800 kilometrů do přístavů v Itálii, ve Španělsku a tak dále, tak tímto vlastně ta Evropská unie tu migraci spouští, protože v případě, že by ty migranty nikdo nevozil přes Středozemní moře, tak by nemohli být v Evropě. A kdyby Frontex důsledně vracel lodi z migranty zpátky k pobřeží Afriky nebo těch států, který tam přiléhají, tam jako nikdo neříká, že mají jako potápět lidi i s člunama. Ať je v podstatě otáhnou k tomu pobřeží, odkud vypluli, no a pak ať potopí tu prázdnou loď, jo, no tak jako co, jo. A dokud tady to nebude fungovat,
Dokud tady to nebude fungovat, tak ten problém se nikdy nevyřeší. Protože Frontex nemá k dispozici takové prostředky jako nevládní neziskové organizace, to je první chyba. A další chyba je, že v podstatě ty nevládní neziskové organizace jsou beztrestné. No tak já si myslím, že jsme jako v Kocourkově a my jsme prosazovali v tom cizineckém zákoně, který byl přijat, tak jsme prosazovali daleko větší tresty pro převaděče, až 12 let, podobně jak je tomu v Maďarsku a v dalších státech okolo nás. Ale bylo nám řečeno, že jaksi ministerstvo spravedlnosti nechce, aby se mu tady jaksi hromadili převaděči, tak u nás dostanou jenom 8 let. Jo? Ale... Pokud jsou členi organizované skupiny, která se zabývá pašováním migrantů. Já jezdím hodně po dálnici, Vladimíre. A můžu ti říct, že tolik osobních vozidel a menších dodávkových vozidel s cizími státními poznávacími značkami jsem tady nezažil skutečně ani v největším létě a v největším turistickém boomu. Jako nezažil. A protože pašeráci změnili taktiku, už jezdí menšími vozy, už to nepašují v kamionech, nechají je přejít přes zelenou hranici, tam je naberou a jako taxi je odvezou zase dál. Takhle to tady funguje a policie s tím nemůže nic udělat, protože má omezené zdroje, má omezené zdroje i lidské zdroje, nemá žádné zázemí na těch hranicích, takže my si jenom počkáme, až tady na tu migrační krizi totálně vykrvácíme jako Česká republika. Jenomže ono to je ještě o to horší, že jsem se dozvěděl a ptám se tě, jako člověka, který by to měl vědět líp než já, že některé ty skupiny těch migrantů jsou ozbrojené a dokonce už dochází se střetu s bezpečnostními orgány těch, kterých zemí, že tam po sobě střílejí. To máš pravdu, protože na maďarsko-srbské hranici, tam už to jede, tam už to frčí, tam prostě se střílí z kalašnikovů. Tuším, že jenom, já nevím, za poslední měsíc tam jsou 3 mrtví. Ono se tvrdí, že si vyřizují ty pašerácké gengy mezi sebou jakési účty a tak dále, ale vzhledem k tomu, že se střílí směrem na maďarské území, tak to tak jako úplně nevnímám. Mm-hmm. A já si jenom pamatuju, že my jsme měli vždycky pravidlo, když jsem byl vojákem základní služby, to nám vtloukali do hlavy, že na území cizího státu se nesmí nikdy střílet. Mm-hmm. A já si myslím, že jako tady to by mělo platit vždycky, co se týká mezinárodního práva. A jak je vidět, tak pašerákům, eventuálně těm ilegálním migrantům, to je úplně jedno. Oni si pořídí na ilegálním trhu, například od kosovských Albánců a podobně, tak si pořídí ty ilegální zbraně a jako jim je jedno, jestli se prostřílí nebo neprostřílí skrz maďarskou hranici prostě. Pro ně ten život nemá absolutně žádnou cenu. Jistě, protože je muslim a ten, když padne za věc Koránu, tak se dostane do nebe, kde tam bude mít k dispozici, já nevím, asi 27 panen, vždycky na každý den jednu, jo, kde se tam budou furt ty pany brát, nevím, takže ne, úplně se na to dívají jinak. Ale ono to je ještě mnohem horší, protože nám se tady totiž začíná rozvíjet, a to nejen na západ od nás, ale i tady u nás v České republice, už jsou tady první náznaky, tak se nám začíná rozvíjet antisemitismus podobný hitlerovskému Německu. Protože tím vznikem té nešťastné války mezi Hamásem, tedy Palestinci a Izraelem, a já znova tady opakuju v rádiu po několikáté, nejsem ani na jedné straně, protože v obě dvě strany páchaly té druhé straně dlouhodobě veliká zvěrstva. Jedna i druhá strana. Ale je to válka, na kterou doplácejí zase lidi obyčejní. A teď jsem si dočetl, že izraelské velení armády
chce vyčistit, zničit Hamás a chce vyčistit území Gazy od příslušníků Hamázu, což jsou všichni Palestinci. Tam jich je 2,5 milionu a prohlásil prezident Egypta, jordánský král a emír nějaký nebo šejk, nebo kdo to tam vládne v Saudské Arábii, že oni tam nevemou ani jednoho jediného palestinského uprchlíka, tedy migranta. A prezident, premiér Sisi, nebo prezident, já teďka nevím, Egypt, prohlásil, že je naloží a vošle celý ten milion očekávaných migrantů do Evropy. No kdyby sem najednou přivezli Egypťani milion Palestinců, tak potěš pámbu. Co ty na to? No, já to vnímám jako velký problém na výboru pro bezpečnost. Pokud bych se na to měl zeptat, tak předpokládám, že pan Rakušan by mi odpověděl, že my jsme daleko a že ty státy okolo nich se o ně postarají, ale není to tak. Žádný stát si na své území nevezme teroristů z Hamásu. Opravdu ne, tak to nefunguje. Tak to nefunguje nikde. A pokud ty okolní státy si nechcou totálně rozvrátit bezpečnostní situaci v jejich zemích, no tak udělají přesně to, co jsi říkal ty. Odvíz do Evropy, že jo? Protože tam už s tím mají zkušenost. Merkelová říkala, přijďte všichni, my to tady prostě zvládneme všechno. Jo? No tak jsme to zvládli. Tak teďka tam mají propalestinský demonstrace, mají to v Berlíně, že jo? Mají to ve Velké Británii, jo? Tam chodí 100 tisícový davy, zapalujou auta, je to v podstatě všechno zalitý sluncem. Když už je to slunce teda tak nízko a není takový teplo, tak se zahřeje mu tak zapálený aut. Bude se to házet i na policejní auta. Nám je úplně jedno, jestli nějaký policajt tam uhoří nebo ne. Jo? Takhle oni přemýšlej a je to všechno špatně. A tím, že tito lidé, kteří v jejich zemích mohli být trestně stíhaní nebo utíkali před spravedlností, tak tím, že jsme si je my natáhli do Evropy, tak jenom ta Evropa tady sklízí ty plody, nebudu říkat naivity, protože kdyby Evropská unie nebo Evropa chtěla něco udělat s nelegální migrací, tak věř tomu nebo ne, ty prostředky na to jsou. Já si myslím, že i v souvislosti s výměnou vlády u našeho východního souseda Slovenska, tak tam nejsou předvolební sliby, pouhé sliby, ale tam jsou důkaz místo slibů, protože oni skutečně tam změnili ty věci, co se týká migrace, dokonce hranici s Maďarskem budou hlídat i příslušníci ozbrojených sil, kromě policistů, budou tam smíšené hlídky. Takže Robert Fico to myslí vážně, ty svoje předvolební sliby. A věřím tomu, že na Slovensku bude pořádek a že ta migrační vlna, která šla přes Slovensko, protože tam byli neschopní nebo spíše všeoschopní lidé, kteří se zabývali spíše tím, jak poškodit předvolebním boji opozici, která by mohla vzít jaksi ty volební preference, což se nakonec tedy stalo, tak ti nekompetentní lidé, kteří tam byli předtím, nebo to možná dělali schválně, já nevím, tak budou nahrazeni, nebo jsou nahrazováni. A věřím tomu, že alespoň nějakým zásadním způsobem se omezí ten příchod migrantů. Protože pokud něco nehlídáte, jenom rozdáváte potvrzení, že, jo, že za sedm dní mají opustit území, no tak oni se pak někde hromadí, protože někde třeba nějakou hranici neprojdou a skutečně ty státy nemají přehled o tom, kolik těch jaksi lidí tam zůstalo, protože oni ví přesně, kolik vydali těch potvrzení, to ví. Jo, ale už neví, jestli ty lidi skutečně tu zemi opustili. No ano, přesně tak, oni tady vůbec nemusí odejít. Tady mohou být jenom nějaké velmi hrubé odhady, ale nikdo to opravdu nespočítá. Mm-hmm. A to je na tom právě to nebezpečí, že nám tady taky můžou zůstat, nebo se nám tady někde můžou hromadit a to je velký nebezpečí, protože jak jsme viděli, Hamás zavelí, jako, jo, tak se udělají demonstrace, prostě hoří auta, a v České republice Rakušan říkal,
na moji interpelaci, co s tím bude dělat, že má být, já jsem ho interpeloval ve čtvrtek, v pátek měla být demonstrace na Václavském náměstí, on říkal, no já s tím nemůžu nic udělat. Dokud tam něco nevyvedou, tak prostě já s tím nemůžu udělat. Dobrý, takže my tady budeme povolovat demonstrace, modelový případ, jo, nástup Hitlera v Německu, jo, tak budou se podporovat demonstrace na podporu, dejme tomu, Hitlera, to je vzorový příklad. No a my s tím neuděláme nic. Ano, nebo ano, na podporu ano. terorismu, jo? Demonstrace na podporu terorismu, jo? A my s tím neuděláme nic. Já opravdu už nevím, jako, jestli my jsme se střelili jenom do nohy, do ruky, nebo někteří se možná střelili už i do hlavy, protože mně to připadá, že už nikdo jako o tom nepřemýšlí. Radko, ono tady ještě jedno nebezpečí. Já tvrdím už dlouho tady v rádiu, že Evropa nám zhnědla. V Německu se právě na základě té války izraelsko-palestinské objevily antisemitské prvky, objevily se i v České republice. Já to považuji za velmi nebezpečné, protože tam už jsou pomalované obchody židovských majitelů Davidovými hvězdami. Viděl jsem videa, jak je tam psali takové ty bojůvky mladých, tím sprejem na dveře, domovní dveře Jude. A u nás už se stalo v Praze prý, že já nevím, jak to bylo, ale jenom interpretuju tak, jak se to psalo, že tam přišli dva Židi v jarmulkách a nedostali pivo. Jo, já nejsem vůbec propalestinský, já vůbec nejsem prožidovský, tedy pro izraelský, ale za prvé, já nerozeznám žida od nežida, já to nepoznám a já člením lidi na dobré a špatné, ale tohle to takhle začalo v Německu a ve Francii už houfně utíkají, jsem se dočetl, židé, protože tam je tolik těch muslimů, který je nenávidějí, jako teďka, že se bojí o život a začínají utíkat. No o tom přál už Erich Maria Remarque, třeba v Černém obelisku. Je to stražný a ty projevy antisemitismu, skutečně to znamená nástup fašismu. Skutečně. A pokud předtím budeme zavírat oči, tak se tady můžeme dočkat velmi, velmi nepěkných událostí. A já už teďka neříkám, jako nikdo z normálních lidí tady to přece nechce. Ale kdo tady to podporuje? Já jsem dokonce zachytil někde na sociálních sítích anebo někde napsaný, že majitel kebabu prostě si tam píše jako protižidovská hesla a tak dále. Mně to opravdu připadá, že se ta historie opět vrací, že se vracíme o 100 let zpátky a že si to tady zase prožijeme znovu. No. Yeah. A už si jenom říkám, kdy budou ty koncentráky, no tak oni budou digitální koncentráky, že jo, na ty normální, to už jako není doba, jo, ale opravdu si říkám, že ty události v celém světě, tak jak jdou za sebou, ať to byl konflikt na Ukrajině, teďka teroristický útok Hamásu na Izrael a tak dále, a všechny ty věci, které postupují za sebou, tak ten počet těch událostí už je natolik velký, že běžný občan už to není schopen ani stihnout pojmout všechny ty informace. Je zahlcen a stane se nevyhnutelně jedna jediná věc. Že už ten občan nebude chtět slyšet vůbec nic, bude chtět mít od všeho pokoj a zavře se v podstatě v nějaký svojí bublině a nebude chtět už žádný informace přijímat. I to je možné, ano. Je to psychologicky známý tohleto, je to obrana proti stresujícím situacím, záměrná obrana. To znamená, já se nechci rozčilovat, tak když o tom problému nevím, budu v klidu. Ale ty důsledky na mě dopadnou stejně. Takže já se skutečně obávám, jestli nás nějaký globální prediktor tady nechce utavit informačně těmi událostmi. A jestli to není cílem,
utavit v podstatě běžného občana s tím, že bude mít spoustu svých problémů existenčních, do toho ještě tady ty věci, ty konflikty v podstatě po celém světě, s tím, že tady je ještě strach z toho, že se to dotkne nás, tady v Evropě, včetně České republiky. Já to opravdu vidím, ono je na to takový přísloví, já to teďka používám poměrně dost často, no, mnoho psů, zajícova smrt, jo. A to vystihuje v podstatě vše, to vystihuje vše. To jsou v podstatě informační, abych řekl, informační tornáda už doslova. Informační tornáda a já se obávám, že v určité chvíli dojde těm lidem kapacita pro to, aby vůbec vnímali nějaké podměty. Víš, ono, nejhorší na tom, Radku, je, to je moje další otázka, co tomu říkáš, že u nás se měří dvojím metrem, ale to v takové míře, v jaké se neměřilo ani za minulého režimu. Vem si jenom, když jsem hovořil o tom, že ta hospoda, je to na Praze 1, myslím, nechtěla jim nalít, protože měli jarmulky, ono to bylo tak jako složitější, protože oni tam jsou jenom sedící hosté a takovýhle, a tam bylo plno, tak jsem se dočetl, že ta radnice té Prahy, kde ta hospoda je, myslím, že se to jmenovalo U Hrocha, nevím, tak že zvažuje, že jí vypoví nájemní smlouvu, protože nechtěli nalít pivo dvou lidem s jarmulkami. Ale určitě se pamatuješ, jak někde v Ostravě přijeli do nějakého hotelu, chtěli být ubytovaní, to bylo po té začátku té ukrajinsko-ruské války. No. Přijeli tam nějaký turisti z Ruska a oni je tam neubytovali a řekli jim, že pokud nepodepíšou prohlášení, že se zříkají prezidenta Putina a své vlasti, že je neubytují, a nic se nestalo. Nikdo nevyhrožoval, že ten hotel se zavře, protože to bylo správné řešení. Ale tady možná ten hospodský měl pravdu, že opravdu tam mají předpis vnitřní, že tam jenom smějí sedět hosti a že tam na stojáka nikdo nejde. Ale už mu hrozí výpověď z nájmu. To je ten dvojí metr. Co ty říkáš na tento dvojí metr? Úplně strašlivý. Je to samozřejmě nepřijatelné. Třídit jakýkoliv občany, jakýkoliv zemí, nebo jakýkoliv etnika, nebo jakýkoliv vyznání, to je prostě nepřípustný. To je začátek fašismu. Ať si říká, kdo chce, co chce. Já to tak vnímám. A bylo to tak vždycky. Když začínal fašismus, začali se třídit lidi. Ano. Nepřijatelný. Ale co se týká jaksi těch antiruských nálad, tak já jsem to pozoroval už někdy od roku 2014. Bylo to v podstatě potom, co padla Nečasova vláda, tak se začaly vytvářet tady ve společnosti a pracovalo se na tom poměrně statečně protiruský narrativy. A já nejsem pro ruské, já nejsem ani pro americké, ani pro britské, já jsem tady pro Českou republiku. A jediný, na čem záleží, tak aby se lidi v České republice měli lépe než třeba loni, než předloni a tak dále. To je jediný, na čem záleží. Protože já mám děti, vnoučata a tak dále a já chci, aby se jim tady žilo dobře. No, jenže to, jakým způsobem se to vede, tak to je přesně opačný směr. Čím hůř, tím líp, jo. To je to jejich heslo. A já se opravdu obávám, že jestli tady bude takovýhle sociální inženýrství a že si navzájem nebudeme mezi sebou v podstatě ani schopni nalít pivo nebo se ubytovat, jo. A budeme zkoumat, jestli to náhodou není Rus a Putinův agent a tak dále. Tady ty protiruský narrativy se tady v podstatě začaly objevovat a teďka už to nese svoje oboce, protože každý si pomaly před Rusem uplivne. Jo, ale to je takový, jako bych řekl, taky začátek fašismu, protože ten Rus přece nemůže jako za to, kde se narodil, jo. To je jako, kdybychom někomu vyčítali, že se prostě narodil v Ostravě, anebo někdo jiný se narodil v Praze, jo? To prostě takhle přeci nejde. Jo? A to přesně se tady, ale to přesně se tady děje. A ano. Vytváří se tady, oni tomu říkají narrativy, že jo? To znamená takový ty sociální konstrukce, který v podstatě mají vyobrazit někoho jako ve špatném světle, a aby všichni, kteří zjistí, že to je zrovna člověk tady z té skupiny,
tak pomaly, aby si před nima odpliv, jo? A takovýhle narrativy jsou třeba šířený o SPD, protože my jsme celou dobu tvrdili to samé o ilegální migraci, no a teďka najednou mluví i všichni za chvíli bývalí europoslanci pětikoalice, jo? Tak najednou mluví úplně stejně jako poslanci SPD nebo jako členové SPD. A jako když my jsme to říkali, tak jsme byli označováni za xenofoby, rasisty, fašisty na hnědlou stranu. Tak Vladimíre, mě vysvětli, jako jakým způsobem oni to teďka můžou říkat, když přesně tady za ty názory nás odsuzovali a nálepkovali a najednou to převzali za vlastní názor jenom kvůli tomu, aby oni byli zvoleni do europarlamentu. Přesně, to je ten, Radku, to je ta křivá páteř. Oni tomu říkají flexibilita. A protože potřebují získat na sebe, pro sebe nějaké příznivce, nějaké hlasy, protože se jim jedná o koryta, tak to říkají. Ale na SPD, že se od samého začátku vylívají kýble špíny, no právě proto je to stejné jako na mě a na Svobodné rádio, protože říkáte pravdu. A pravda už od dob Jana Husa sem trestá a můžeme být rádi, že se neupaluje nebo nevěší. Proto tedy vy říkáte pravdu a ta se nenosí, protože vy musíte říkat přece, nebo měli byste podle nich říkat to, co je jediná správná názorová platforma, a tu hájit, to znamená Evropskou unii, spolupráci se Spojenými státy, s armádou Spojených států, jen sem přijďte, ujděte si tady základny, nebo my vám dáme naše základny nebo naše budovy a budete tady beztrestní, my vás budeme platit. Tohle byste měli říkat, jenomže vy říkáte pravdu. A pravda se vždycky trestá. Je to tak a včera o tom hovořil Robert Fico na jeho sociální síti a on přesně řekl, že ono není korektné to vravět jako v Evropské unii tyto názory. Jo? A že mu to jako vyčítají ty politici, že za ním přijdou, ale to není politicky korektní to říkat. No my víme, že to tak je, ale není to politicky korektní to říkat. Jo? Přesně tak. Takže oni si tam zvykli lhát si do kapsy. Lhát si do kapsy a říkat jenom ten jediný správný názor, aby je náhodou někdo neoznačil, že to je politicky nekorektní, ale my přeci tady se nemůžeme ohlížet na nějakou politickou korektnost. My se tady musíme ohlížet pouze na to, jaké zájmy má český občan a ty zájmy toho českého občana tady v podstatě plnit, protože my mu máme zajišťovat servis a rozhodně ne, že nebudeme mu zajišťovat servis tím, že ho budeme poškozovat. To přece nelze. Radku, můžeme pokračovat, už máme po 8 hodině, my si dáme teď 4 hodinky přestávku. Vážení přátelé, vy můžete psát na Radka Kotena dotazy teďka už SMS-kami na 731 720 756, tedy do studia Beta na telefon, a ve čtvrt na 9, až se opět s Radkem uslyšíme, tak budete moct i volat přímo do vysílání. Radku, zůstaň prosím připojený a ve čtvrt na 9 se zase budu těšit na slyšenou. Dobře. Je po přestávce a já volám Radka Kotena. Radku, slyšíme se? Ano, slyšíme se velmi dobře. Takže ještě jednou dobrý večer přeju. Ještě jednou dobrý večer, ano. Tak než dám prostor SMS-kám, protože jich přišlo poměrně dost, tak bych se chtěl zeptat já ještě samozřejmě ze studia na jednu věc. Co říkáš a jak se staví SPD k výroku paní ministryně války naší, Černochové, tedy jejich, o tom, že bychom měli vystoupit z OSN? Zbudilo to teda ve světě úplný posměch. Dokonce tam jeden ten nějaký činovník prohlásil, že když chce Česko vystoupit z OSN, takže by mělo opustit země kouli. No, já se obávám, že paní ministrině, teda hlavně si myslím, že není diplomatem, jo, a ta její prohlášení o vystoupení České republiky z OSN, já si myslím, že to celkem přesně dokresluje impulzivnost jejího chování a
Zároveň taky bohužel musím říct, že i nekompetenci k vedení tak důležitého rezortu, jako je právě obrana České republiky. Jo. A to členství České republiky v OSN, to si myslím, že je mezinárodním ukotvením mnoha mezinárodních dokumentů. Tak jsou tam nějaké určitě smlouvy, prosazování politických i ekonomických zájmů České republiky ve světě. Já si myslím, že vystoupením bychom o takové možnosti nějak přišli. Asi pravděpodobně nenávratně. Jako jo. A ta situace dokresluje, si myslím, v pravý, jakoby úplně v té nahotě, jo. Tu zoufalou personální situaci Fialovy vlády. A ta nekompetence rozhodovat o důležitých mezinárodních otázkách a zastupování České republiky v mezinárodních organizacích, tak to vidíme, jak prostě náš pirátský ministr zahraničních věcí nezvládá. Ano, taky jsem zaregistroval, jak se nad ním usmíval, nad jeho diplomatickou neumětelostí čínský politik nějaký, myslím, že ministr zahraničí. No, já to v podstatě přidávám na seznam jako jednu z dalších eskapád tady té pětimoliční vlády. A ono to bude mít nějaký mezinárodní konotace, myslím si, že to může vést i k izolaci České republiky a k jakýmusi znedůvěryhodnění těch představitelů na mezinárodním fóru, protože už si z nás budou dělat doslova do písmene legraci. Jako jo. Ano, ano. To není, jako tohle to není legrace. Jo. A já si pamatuju na nějaký výstupy těch prohlášení, ať se jednalo o pana Lipavského, a nebo když se o něm zmiňoval tehdy na nějaký tiskový konferenci ruský minister zahraničních věcí Lavrov, jo? On říkal, jaký jsi Lipavský. Ano, ano. Jo, to prostě, pane bože, za co? No, je to zoufalá tato vláda, ale když jsme o té ubrany, já jsem se dočetl, že Česká republika měla podle požadavku na to zvýšit rozpočet ministerstva obrany na 2% HDP a já jsem se dočetl, že my jsme snad jako jediný stát v Evropské unii, který na tom tak dobře, že jsme to zvýšili o něco víc než 2% ještě. No, to my dokážeme, ale ty 2% tam jsou narozpočtovaný s tím, že jak bych to řekl, to přání koupit F-35 a to přání koupit ty obrněný transportéry, jo. Bojový vozidla, ty BVPčka, ty v podstatě, jak bych to řekl? No, napřed se podepíše smlouva, ta se podepíše za 59 miliard. Pak den po té jedné smlouvě se podepíše další smlouva o inflační doložce a mimo jiný jsem se to dočet zase na mainstreamu. Tu inflační doložku vím, ale už teďka je jasný, že to bude stát třeba o 10 miliard víc. No a co se dělá v takovém případě, ještě se podepisuje servisní smlouva, že jo? Takže já předpokládám, že až se podepíše ještě ta servisní smlouva s tou firmou Stabilize System, no tak, že se to vyšprhá na 100, na 120 miliard, no ale to už tady máme další F-35, sice jezdící po zemi, jo? Ale ty F-35 budou stát samozřejmě s tím ostatním a s tím zbytkem daleko víc. Ty budou stát třeba 500 milionů a očekává se, že po dobu jejich životnosti, včetně provozních nákladů, to vyjde třeba na bilion. Jo. To jsou prostě strašné částky. A v té současné situaci, v jaký momentálně Česká republika je, tak bych řekl, že kupovat nebo dělat takovýhle akvizice nepromyšlený, to je opravdu strašný. To je opravdu strašný, protože ten zářez. My teďka budeme potřebovat celkem dost vnitro. Jo? Na vnitru dneska jsme měli podvýbor pro hasičský záchranný sbor. No a oni budou muset propustit 40 občanských zaměstnanců, protože prostě na to nebudou mít peníze. Jo? Tam se teda šetří. No, ono podobný to bude u policie České republiky, kde se taky budou propouštět pravděpodobně občanský pracovníci. No a jako k čemu to povede? No tak ten policista normálně udělal nějaký protokoly, vyšetřil, dejme tomu, nějaký případ
A ten občanský zaměstnanec tam udělal nějaký back office, to znamená, dal to do kartotéky a tak dále. No a teďka místo, aby byli policisti teda ve výkonu, někde v terénu, tak budou sedět a budou prostě ťukat do počítače a budou to všechno tam zapisovat a budou to dávat do těch šanonů. No a k čemu to povede? No, jako ty policisti prostě nebudou v ulicích, aby zajišťovali bezpečnost občanů v České republice a nebo na hranicích, jo? No tak já to vidím jako, my se prošetříme opravdu k ještě dalšímu zhoršení bezpečnostní situace v České republice. Jo? A to tak. Se tady nebavím o tom, že ty pohonné hmoty ve všech sborech, jo, ať je to policie, ať je to prostě hasičský záchranný sbor, no tak ty auta nejezdí jako na vzduch, že jo, jenom. Jo? Jezdí samozřejmě na pohonné hmoty. No a ty mandatorní výdaje, které se musí dát za ty pohonné hmoty, no tak oni s tím nic neudělají prostě, oni to musí koupit, anebo tam nepojedou, jo. Ale já si nedokážu představit, že by prostě hasiči nejeli hasit nějaký požár, jenom kvůli tomu, že je drahá nafta, jo. A tady za to všechno může prostě Fialova vláda. Tady za ty všechny věci. A oni taky musí někde svítit, jo. Někde musí prostě, to jsou všechno náklady, které oni si vlastně ty problémy způsobujou sami. Fialova vláda vytváří problémy, aby to měla ještě složitější a ještě složitější. To je prostě začarovaný kruh chybných rozhodnutí, nekompetentních rozhodnutí a v podstatě včetně armády a včetně ostatních bezpečnostních sborů je to všechno v troubě. Jestli to všechno, Radku, není na příkaz něčí. No to snad někdo musí řídit, protože já se obávám, že nikdo nemůže být takhle pitomej. Jako, já se omlouvám za ty výrazy, ale a jestli někdo takhle pitomej je, tak tam nemá co dělat. Tak, ale dostat je ven je velice, velice těžké, řekl bych, že skoro nemožné. Tak, no, já bych si to přál. Já taky, každý asi. Jdeme na první SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Rakušan zametá stopy. A nedala bych moc za to, že mu v tom pomáhají jeho pánišci, aby ho ochránili. Domnívá se Lubica Zapletalová ze Zlína. Tak Radku, co na to říkáš? Já přeskočím teďka na Slovensko, protože tam byla, obrovská kauza s takzvanými Čurilovcemi, nebo Čurilovci, nebo jak se jmenovali. A bylo to provázané vlastně znaka, to byl nějaký úřad, jako nějaká prokuratura speciální. A oni tam v podstatě dělali strašné věci. Jo. A jako jestli v nějaký zemi jako někdo může zabít ve vězení policejního prezidenta, já si myslím, že se to tam bude teďka vyšetřovat, ex post, protože ten už je mrtvý, ten už je pohřbený. A oni ty procesy se tak nějak jakoby kopírují mezi tou Českou a Slovenskou republikou. Jo? To si tady tak nějak můžeme říct, že to je většinou přes kopírák, možná s nějakým zpožděním, ano, ale ty procesy tady probíhají, jo? Tak nějak buď paralelně, anebo dřív na Slovensku, o něco později v Čechách, a tak se to jako střídá. Já si myslím, že na Slovensku teďka všichni procitli, ty lidi, kteří šli k volbám, tak procitli z toho, jak se to tam jako změnilo k horšímu. A já předpokládám, že tady ta vláda dělá úplně všechno proto, včetně teda těch rozhodnutí na vnitru a jak se zametají stopy, že ta příští vláda to bude muset jako vrátit zpátky, aby zase tady byl právní stát, aby se dalo spolehnout na to, že soudy budou opravdu nezávislí a nebude je nikdo ovlivňovat. Bohužel teďka to tak probíhá, že jsou ovlivňováni na politický bázi. Jo? Ale říkám, to tady bylo opravdu v 50. letech a jestli se očekává od těch soudců, že jako budou rozhodovat takhle, tak je to strašně špatný. Ty musí být nezávislí. A vždycky nám říkali v 90. letech, že ty soudci se musí pořádně zaplatit, aby byli nezávislí. No Vladimíre, prosím tě, jak to dopadlo? Jsou zaplaceny a jsou stejní. No, tak jako já tady nevidím žádnou změnu, jo. Ne. Takže já se obávám, že tady může nastávat zametání stop, podobně jak to dělali oni před volbama, že zametali stopy, zametali důkazy proti ním, proti těm Čurilovcům a to tady může v podstatě probíhat taky, ale říkám, z mý strany to je spíš spekulace a jenom porovnávám tu situaci na Slovensku a porovnávám tu situaci tady
A dá se to předpokládat, protože bohužel, bohužel ve chvíli, kdy se nejseš schopen dovolat spravedlivého soudního procesu, tak jako je něco hodně, hodně špatně. Jo. A ten dvojí metr, ten je strašný. Ten je strašný. To já vidím červeně. Tak jdeme dál. Dobrý večer, vážený pane Kapale, a zdravím váženého hosta. Dnes jsem měl dron nad pozemkem Vraškov, zhruba 5 minut, výška cirka 50 metrů. Volal jsem policii a odpověď, obraťte se na úřad civilního letectví. Myslím, že to není v pořádku. Nerad bych použil 764. Děkuji, s pozdravem Martin Československý. Ta 764, snad je 765 a je to ráže revolveru. A nebo 762 ráže. A nebo 762, ano. Já nevím, že by byl nějaký 764, ale třeba jo. No, co ty na to říkáš, že ty drony nám začínají lítat takhle? Takhle, drony, vyšla novela zákona, kde jaksi přelety dronů jsou ošetřeny s tím, že mají povolené, to už je přímo v tom softwaru toho dronu, jo? Mají povolené oblasti, kde mohou lítat, nesmí lítat okolo letišť, okolo nějakých objektů kritické infrastruktury a tak dále a tak dále. V případě, že to teda nejsou policejní nebo hasičský drony. Pokud tam lítá nějaký soukromník, tak si myslím, že by to mohlo být dohledatelné. Jestli tam někdo vytvářel nějaký snímky, nebo jestli tam lítal pozemkový katastrální úřad, netuším. Co se týká toho snímkování, tak létají tady letadla, ať to je pro mapy Seznam nebo pro Google, tak ty to tady snímkujou v podstatě už dlouho, ty aplikace se používají, si myslím, poměrně hojně. Využívá to asi každý, kdo někam jede, kde nikdy nebyl, tak se aspoň podívá, jak třeba vypadá obchod, kam si něco pojede koupit, jo, fyzicky. To, že to bylo nad soukromým pozemkem, to už samo o sobě je poměrně divný. A bylo to tam tak dlouho, jo. To nevím, co to tam mělo monitorovat, ale já si pamatuju ještě tu dobu, kdy neplatili ty přísné podmínky a nemuseli se na ty drony určitých kategorií už dělat zkoušky. Teďka už se na to musí dělat určitý zkoušky, kde teda jsou proškolení ty lidi, kteří s tím lítají, kam mohou, kam nemohou. Jo. Je to otázka, no, jestli to byl policejní, nebo jestli to byl opravdu jenom prostě někdo, kdo má dron a chtěl si něco vyfotit u souseda. Opravdu nevím, no, ale Úřad pro civilní letectví by tady to mohl teoreticky vědět, protože většina těch dronů je v podstatě napojená na GPSku, protože když se vymkne kontrole toho člověka, co to řídí, tak ten dron je schopen se vrátit na nějakou polohu. Jo? Nebo v případě, že mu dochází baterka, tak on se toho operátora neptá, v podstatě se tam vrátí sám. Jo? Takže je otázka, jestli tady k těm informacím se právě ten Úřad pro civilní letectví dostane. To je otázka. Je. Já jenom vím, že ty drony používá policie, když lítají nad soukromými zahradami, když hledají pěstitele marihuany. Určitě. Tady na to si myslím, že to je jako pravděpodobně možný využití policií České republiky, když teďka v listopadu, no, já nevím. No, to už mají sklízeno. Jdeme dál. Dobrý večer, pánové. V první hodině jste mluvili o různých změnách, které bych zařadila mezi sci-fi napsané vůdcem a téměř uvěřitelné. S ohledem na to se chci zeptat, jestli jste mluvili o Evropě nebo o celém světě. Kdyby lidé poslouchali, co po nás chce pán Bůh, měli bychom dávno parádní svobodu. Můj dotaz. Jedná se fakt o Evropskou unii? Děkuji, Ema. Tady to nařídila ty digitální ty doklady Evropská unie, ne?
No tak takhle. Říkala to Ursula von der Leyen, říkala to na summitu G20 a říkala to těm světovým vůdcům. Takže v podstatě Evropa to podporuje, ale ti ostatní, co jsou v G20, ti to podporují také, protože já si pořád myslím, že ta Evropa páchá sebevraždu v přímém přenosu a my se na to všichni díváme jako na fotbalový zápas, jo? Ale tady se jedná opravdu o životy těch lidí, který tady v tom prostoru žijeme. A my to takhle dopustíme jednoduše. To takhle dopustíme. Oni jdou krok za krokem. Prostě ukrajujou to jedno kolečko salámu, druhý kolečko salámu, třetí kolečko salámu. A v podstatě bez jakýkoliv pozornosti těch běžných, obyčejných lidí, který ráno prostě musí vstávat, jdou do práce, celý den tam pracují, někdo má i dvě práce, aby zaplatil drahý energie, no tak oni to prostě nestíhají sledovat. Já se jim ani nedivím, ale ten konec nevypadá dobře. Já furt doufám, že se to otočí, že tato vláda udělá nějaký velký fópa, třeba padne Rakušan, protože já jsem přesvědčený o tom, že Rakušan je klíčovou postavou téhle vlády, takže by to nakonec nějak přece jenom mohlo dobře dopadnout, i když popravdě řečeno v to doufám, ale moc tomu taky nevěřím. Víš, Vladimíre, ono podle momentálních průzkumů STAN ví, že se tam nedostane, TOP 09 ví, že se tam nedostane, takže budou chtět za každou cenu prosadit korespondenční volbu. Ano, ano. Korespondenční volba může být až, dejme tomu, 100, 200, 300 tisíc lidí. Ono to bude pomaly podobné, jak to bylo ve Spojených státech. Že jo? Tam volili lidi, kteří byli 50 let po smrti, ale bylo to v pořádku. Že jo? Statistická chyba, nebo jak tomu říkali. Jo? A já se opravdu obávám o to, že se tady jedná v podstatě o zabetonování na věky tady té pěti koalice, která bude chtět prosadit v podstatě všechno. Oni proto mají všechny předpoklady. Oni mají prezidenta, oni mají ústavní soud, oni mají senát, oni mají parlament. Co jim chybí, Vladimír? Mají všechno. Mají média. No. Jo, velmi takže velmi teď jsme si to krásně řekli. Takže pokud tady opravdu nebude opravdu obrovská vlna toho, že lidi by volili všechno jiné pěti demolici, tak pak je možná šance, že už se to nedá zmanipulovat. Ale v případě korespondenční volby se obávám, že to ne. Tady bude volit, to nebylo ani za komunistů, tady bude volit 140% jako obyvatelstva v České republice. Jo. Ano, přesně tak, já se toho taky obávám. Jdeme na další dotazy. Dobrý večer do studia a všem posluchačům Svobodného rádia. Otázka na hosta. V jakém stádiu jsou rozhovory s odbory? Nějak informace utichly? Děkuji za odpověď. Miroslav Vaněk z Plzně. Mám dojem. Já jsem zachytil. No, pardon? Povídej. Já jsem zachytil teďka pana Středulu, měl tiskovou konferenci, vyhlašuje na leden v podstatě ta stávková pohotovost, jako která byla. Tak ne, na 27. listopad. Dokonce 7. listopad. Ano, 27. listopadu k výročí tehdejší generální stávky v 89. roce. No, tak to by bylo daleko lepší ještě, to. Já jsem to asi špatně pochopil, protože jsem viděl jenom konec té tiskové konference. A myslel jsem si, že to bude až v lednu. Jestli by to bylo 27. listopadu, tak by to bylo samozřejmě lepší. A ten tlak na tu vládu musí být z té strany odborových svazů opravdu celostátní, protože jak vidíme, tady přijde 300-400 tisíc lidí na Václavské náměstí a oni se jim vysmívají, že to jsou nějaký proruský trolové nebo proruský šváby. Jo. To ať se na mě nikdo nezlobí, ale to opravdu tady ta vláda přehání. A tady je potřeba, aby to mělo dopady do státního rozpočtu. Protože v případě, že oni nevyberou, tak samozřejmě o tom budou muset přemýšlet daleko hlouběji.
ale v případě, že se to nedotýká ekonomicky výběru daní, tak jim to je v podstatě jedno, ať si tam na tom náměstí řvou, ať si tam dělají, co chtějí, a jsou to stejně proruský, jako, jo. Tady, když má někdo ekonomický problémy, tím, že mu zdražili energii o 200%, plyn mu taky zdražili mu v podstatě všechno, včetně denních potřeb, denního jídla, no tak je to proruský šváb, že jo, když se mu to nelíbí. To se tady takhle onálepkuje a to je v podstatě jejich mód práce tady té vlády. No a když to bude generální stávka a budou tam odbory, tak si myslím, že to bude mít jinou váhu. A teď je otázka, jestli bude schopná vláda ustoupit nebo ne. Já si osobně myslím, že tím, že to bude v listopadu, super, protože ty protesty už měly přijít daleko dřív. My jsme říkali, že to, co vymýšlí vláda, že to je nesmysl, že to jenom povede k zvýšení inflace, zhoršení konkurence schopnosti na trhu, a to vidíme. Zavírá se prostě nová huť jako na Ostravsku a jako nikomu to nevadí. Jako pohoda. Tam se vyrábělo, já nevím, 70-80 let, se tam vyrábělo železo možná 100 let a teďka najednou se to zavře jako bez náhrady. Už jako tady nebudeme vyrábět železo nebo co, nebo Green Deal, nebo jsme se zbláznili. No ty energie jsou tak drahý, že ty firmy prostě už to tady vyrábět nebudou. No, půjdou jinam. Tady mám další otázku, která tu první upřesňuje. Dobrý večer, Vespolek. Vše, co se dnes děje, je součástí agendy 2030. Kdo chce, informace si najde, to je pravda. Zbavit se Fialovy skvadry je možné jen několikadenní generální stávkou. Jedná SPD nebo ANO v tomto smyslu s odbory? A nebo budeme jen polemizovat, jak je všechno špatně další 2 roky? Dosud jsem nedostal žádnou odpověď. Děkuji, Jiří Langmajer. Určitě jsme jednali. Pan Středula, měli jsme s ním schůzku. Ale to bylo ještě o něco zpátky a v té době prostě tu generální stávku nechtěl dělat. Musel přijít ten, oni říkají konsolidační, my říkáme daňový balíček, a aby si skutečně jak zaměstnanci, tak zaměstnavatele uvědomili, co se na ně chystá. To je prostě plošné zvýšení daní úplně pro všechny. Včetně podnikatelů, včetně zaměstnanců, prostě až po poslední osobu samostatně výdělečně činnou, pro všechny se budou zvedat daně. A samozřejmě to platí i pro lidi, který jsou jako v domácnosti, to znamená rodiny s dětmi, který mají děti ve škole, ve školce, tak těch se to dotkne taky, protože prostě společné zdanění manželů nebudou další věci. A já jsem viděl celkem zajímavý přehled, vyšlo to si myslím buď na Nově, nebo na CNN Prima News, a tam vypočítávali, že jaksi rodina, kde muž má příjem nějakých, já nevím, 50 tisíc hrubého, to znamená nějakých 42 tisíc čistého, tak za rok ta rodina jde o 62 tisíc. Za rok. A teďka si představ, Vladimíre, že takhle to bude v mnoha rodinách. To si myslím, že je velká motivace pro ty odbory, protože samozřejmě v případě, že ten zaměstnavatel se mu nevyplatí tady vyrábět, nevyplatí se mu tady prodávat, no tak je prostě propustí. No co to bude znamenat? No budou na sociálních dávkách, dostanou nějaký odstupný. A jako co? To budou obrovský sociální pnutí. Sociální smír tady tím je definitivně pryč. A když už ani v té současné době by pan Středula neudělal nic, tak si myslím, že by naprosto ztratil kredibilitu pro to, aby tu funkci nadále vykonával. Já se ale domnívám, že by, a věřím, že to tak bude, že SPD bude s panem Středulou jednat. Já teda pana Středulu po té prezidentské volbě dvakrát nemusím. Bohužel odboráři si ho tam nechali. Tak já si myslím, že by bylo velmi důležité podpořit tu generální stávku nějakým prohlášením společným. A ta stávka generální by opravdu měla tou vládou trošičku zatřást. Takže budeme věřit, že to tak aspoň bude.
No a kdyby byla ta generální stávka týden, tak ta vláda padne. O tom jsem přesvědčen. Já jsem ne tak úplně přesvědčen, ale myslím si, že by to značně změnilo pohled vlády na to, co vlastně tady páchá. Jo. To si myslím, že by jim poněkud odevřelo oči, ale dokud to nebude, dokud to ta vláda nezažije na vlastní kůži, tak se obávám, že se pořád nic nezmění. Já předpokládám, že naše vedení si dá další zkusku s panem Středulou, že to bude zase probíhat s tím, že se tam nastaví nějaké prohlášení naše, nějaká podpora, ale doufám, že se k tomu přidá co nejvíc zaměstnanců a doufám, že ta stávka opravdu bude mít tu váhu, kterou by měla mít, protože jinak jako oni se zase, jako tato vláda se zase bude smát, jako no tak ať stávkujou, no tak jako co, jo. Takže opravdu si myslím, že je potřebný, aby ta akce byla. A úplně přesně stejně by to měla udělat agrární komora. Tak tady si nechávají zemědělci s odpuštěním kálet na hlavě tím, jak se sem dováží ukrajinský obilí, který je pěstovaný úplně podle jiných podmínek. Oni nemusí dodržovat absolutně nic, jsou tam pesticidy, herbicidy, plísně, mykotoxiny, v podstatě je tam všechno. V tom kuřecím mase tam jsou salmonely, všechno je zalitý sluncem, všechno se sem dováží, je to přeci biznis, my nebudeme bránit jako volnému pohybu zboží, ale tady všichni říkají jako a zaklínají se tím, včetně novýho ministra zemědělství, že se tady může všechno dovážet, že jsme vlastně otevřená ekonomika. No dobrý, a kdo ochrání naše zemědělce za prvý, kdo ochrání naše spotřebitele za druhý, to je jednoznačný, nebo bych to otočil, a jako za normálních okolností by se tady ty produkty, které jsou takovýmhle způsobem kontaminované a v podstatě protilojedovatý, tak by se tady vůbec nesměly prodávat. Podle evropských měřítek, tak na co si to tady hrajeme? Já si pamatuju, když byl ještě v agrární komoře Honza Veleba, tak tady se v podstatě lilo mlíko na úřad vlády nebo stříkalo mlíko na úřad vlády, v podstatě se zablokovala doprava a ty zemědělci se dokázali nějakým způsobem zorganizovat, ale to vedení agrární komory, který je teďka, tak jako co tady udělalo za akci, aniž by teda nějakým způsobem ohrozili pozici Fialovy vlády. No já si na nic nepamatuju v podstatě, tady žádná větší akce není. Tady jenom si stěžujou, že v podstatě to je špatný, ale jako ministr zemědělství jako stejně dělá, co chce. Tak další SMS-ka. Pánové, srdečně vás zdravím z Prachatic. Mluvíte mi z duše a moc ráda vás poslouchám. Píše Jitka Košátková. Opatrujte se, nic hezkého nás nečeká. Takže paní Jitko, děkujem. A otázka tam nebyla, takže jdu na další SMS. Dobrý večer, pánové. Tady se musí něco stát, aby se svět začal chovat normálně. A to něco se obávám třetí světová válka. Akorát nechápu při té válce, jak Fialová banda vlastizrádců si užije těch nakradených peněz a od loutkovodičů mají taky určitě slíbeno za tuhle destrukci České republiky. Tak jak si ty peníze budou užívat, když bude všude bum a bác? Nebo si myslí, že je atomovkami ne? Jinak pozdravuji a skvělá práce vás obou. Váš věrný posluchač Jiří Šmahel z Chebu z Podhradu. Tak co si myslí vlastně tato vláda? To by mě teda zajímalo. Jenomže to nemůžeme vědět, co si myslí. Ale úroveň této vlády jasně a předsedkyně sněmovny, i když mezi náma řečeno, v našem právním řádě vůbec není napsáno předsedkyně, ale předseda sněmovny jenom. Takže o Pekarové Adamové bychom měli mluvit jako o předsedovi sněmovny. To jsem taky nevěděl, ale byl jsem poučen. Tak ta řekne, jak je to třetí nejvyšší ústavní činitel. Nejvyšším ústavním činitelem je prezident, druhým ústavním činitelem v pořadí je předseda Senátu horní komory, třetím je předseda sněmovny a teprve čtvrtým ústavním činitelem je premiér. Takže tato dáma,
když prohlásí, že Česká republika bude finančně a materiálně, to znamená zbraněmi, podporovat Ukrajinu až do chvíle, kdy porazí Ruskou federaci, tak co si o této dámě máme myslet? No, víš, Vladimíre, jako eskalace jakýhokoliv konfliktu je špatně. Teďka vidíme i na Slovensku a v podstatě to je náš postoj, že jsme vyzývali od samého začátku, aby ten konflikt se deeskaloval, aby se začalo jednat u jednacího stolu a aby přestali umírat lidé. Teď to probíhá na Slovensku, Robert Fico si to obhájil i v Europarlamentu, ten jejich postoj, a je to suverénní postoj suverénní Slovenské republiky. A přesně takhle by se měla chovat naše vláda, jenže přesně takhle se bohužel nechová, ta se chová přesně opačně. A ta servilita těch názorových proudů, že v podstatě budeme plnit nějaké zadání někoho jiného, ale za cenu vlastní sebedestrukce, tak tam mě skutečně nahání hrůzu. Jo. Já nevím, jestli jsi zachytil teďka rozhovor v nějaký internetové televizi, kde byla paní Pekarová Adamová a paní Bastlová, která kdysi dávno dělala na Primě, ale předpokládám, že nezapadala do portfolia normálních redaktorů, tak byla odejita na tady tu internetovou platformu, protože skákala zhruba každý druhý slovo jako do řeči, tak právě při tom rozhovoru vyplynulo, že paní Pekarová Adamová má jakýsi atomový kufřík jako na opozici šuplíku a že to rozjede. Jako jo. Mm-hmm. To znamená jediný, že se snaží nějakým způsobem ohnout jednací řád Poslanecké sněmovny a ta opozice už tam nebude mít ani možnost se vyjádřit, což považuji skutečně za totalitní manýry. A jestli tady ten materiál jako v České republice někdo volí, tak to mohou být skutečně jenom progresivističtí zelení mužičci, kteří mají v podstatě také totalitní manýry. A Vladimíre, ty to víš, my jsme tu totalitu nějakým způsobem zažili na vlastní kůži, já třeba daleko méně než ty, ale my máme na to ten barometr. My v podstatě cítíme v těch informacích, které se k nám dostávají, tak už jako víme, co přesně bude následovat. A já to vnímám opravdu jako velký nebezpečí. Oni sice mají pořád plná ústa demokracie a pořád se zaklínají demokracií a že tady jako oni jsou ti demokrati a tady jsme já nevím co, ale to dělali komunisti taky, že jo? Že říkali, že mají demokratické volby a měli 99,8%. Jo? V podstatě tady ty teze se tady pohybují strašně dlouhou dobu a já se strašně bojím, ne, že se to vrátí, ale že to bude ještě daleko horší. Že to bude ještě daleko horší. A je naším úkolem lidem otvírat oči a je naším úkolem těm lidem dokola opakovat, jak by to mohlo skončit a varovat je před, protože až se to stane, tak bude pozdě. Tak o tom, jak pětikolka, hlavně paní předsedkyně sněmovny Adamová Pekarová, snímá demokracii, tak to bylo u jednoho toho vystoupení, kde řekla, že oni mají 108 a opozice by měla mlčet a šoupat nohama, protože stejně nic jiného dělat nemůže. Jo? Takže tohleto, takhle se na to dívá ten výkvět moudrosti politického rozhledu a výkvět společnosti, bych tak řekl. Ale máme tady telefon. Se na to dívá, tam je tak. Stište si rádio, prosím, a můžete hovořit. Dobrý večer, už mám vyplé. Dobrý večer, pane Kapale, pane Kotne, Zapletalová. Mě teď tak napadlo, jak to vypadá s tou žalobou na ty ukradené důchody. Podával to někdo, nebo v jakém je to stavu? Děkuji za odpověď, budu poslouchat. Dobrou noc. Je to u ústavního soudu. Zatím je to ústavního. Je to ústavního soudu a ústavní soud tvrdí, že se tím bude v listopadu a v prosinci zabývat. A já mám z toho takové smíšené pocity z toho důvodu, že
V případě, že tam je podaná ta žaloba, tak ústavní soud by se tím měl zabývat bezprostředně, protože tam samozřejmě hrozí i další věci. A osobně si myslím, že v případě, že ústavní soud by to zrušil, tak tato vláda by musela ty prostředky, které nevyplatila, tak by je musela vyplácet. Ano. Což je samozřejmě v pořádku, protože oni porušili u toho projednávání úplně všechno a naprosto flagrantně. My máme samozřejmě spoustu důkazů o tom, jak ohnuli jednací řád, nebo spíš jak postupovali úplně mimo jednací řád. A jednací řád Poslanecké sněmovny je v podstatě zákon. A teď si představ, Vladimíre, že oni řeknou, sněmovna je suverén, jedním hlasováním zruší zákon o jednacím řádu. No tak jestli už ani tyto argumenty nebude uznávat ústavní soud, tak se obávám, že už v České republice není absolutně žádné odvolání a právní stát skončil. Já se obávám, že to tak dopadne, protože se podívejme, kdo je zatím ještě pořád v čele ústavního soudu. Ale přece jenom jsem zaregistroval, Radku, jednu překvapivě pozitivní zprávu ze Senátu. Rozpočtový výbor Senátu, kde je většina těch pětikolkařů, podporujících pětidemolici, tak nedoporučila tento balíček realizovat, ten daňový. Protože ti senátoři, když si to asi prostudovali, tak zjistili, že to je totální propad ekonomiky, protože na rozdíl od těch neumětelů ve vládě, oni vědí, že jakmile nebude umít lidi peníze, tak jde ekonomika do kélu, protože ekonomiku dělá vnitřní obchod. Takže uvidíme, jak to dopadne. Já doufám, že to ten ústavní soud nějakým způsobem vyhodnotí to správně podle práva a zruší to, protože já si nedokážu představit nic jiného. A v případě, že to jak si vyhodnotí podle té šablony, jak se má rozhodovat progresivisticky a zeleně, no, tak to se máme na co těšit, Vladimíre. Ano, přesně tak. Další SMSka. Dobrý večer. Když už je řeč o korespondenční volbě, tak si předsedkyně sněmovny Pekarová nechala slyšet, že má v plánu příští volby vyhrát. A na dotaz televizního moderátora, jak toho chce docílit, řekla, že bude přeci korespondenční volba, prý si prosadí, co chtějí. Není toto žalovatelné za ohrožení demokracie? S pozdravem, Jiří Oborný, SPD Třebíč. Já se obávám, že v té současné situaci si mohou dělat, co chtějí. My jsme se tady bavili, Vladimíre, o té umělé inteligenci, o tom AI, že jo. A my jsme to v podstatě zachytili už v médiích, dokonce to bylo i na České televizi, že pomocí umělé inteligence se dají různě slíkat lidi a dá se to publikovat na sociální sítě a tak dále. A samozřejmě jednou z těch věcí, které se dají jako dělat pomocí umělé inteligence, jsou takzvaný deepfake videa. Protože ta umělá inteligence je schopná v podstatě si naskenovat toho člověka z toho videa, je schopná navzorkovat ten jeho hlas. A zároveň, když tam někdo něco naťukne do toho počítače, jak to má vypadat, no tak se dá vytvořit to deepfake video. V té současné době, která teďka je, a já to vnímám tak jako nebezpečí, už se nedá ani určit, jestli dotyčný to řekl nebo neřekl. A konkrétně tady to s tou korespondenční volbou je údajně, já to nevím, ale doslech jsem se to, že to je právě to deepfake video. Právě proto bych byl opatrný s tím, aby to bylo žalovatelný nebo nebylo žalovatelný, ale my jsme se tady o tom volebním systému bavili, o té korespondenční volbě taky, a já si pořád myslím a myslím si, že by to tak mělo být.
V podstatě daňový poplatník v té zemi, kde žije, tak chce, aby vláda byla taková, aby z jeho penězi hospodařila obezřetně a aby měl sociální, zdravotní a jiné zabezpečení, to znamená komunikace po republice a tak dále, aby měl tu silniční síť, aby nejezdil přes výmoly a tak dále a aby měl zastání u případného soudního sporu, který by mohl mít třeba se sousedem a podobně, jo. Aby byl právní stát. Tady ty všechny věci by měl zajišťovat stát. A já teďka nechápu, ten stát funguje z výběru daní. A já úplně jako nechápu, proč má mít volební právo někdo, kdo žije 30, 40, 50 nebo 60 let mimo tuto republiku, neplatí tady korunu daní a přitom má v České republice volební právo. A pak by měl volit teda nějakou korespondenční volbu, anebo už je po smrti, jo, v tom zahraničí. Mně to nedává smysl a z toho mého pohledu by tady skutečně měli volit jenom lidé, kteří zde odvádějí daně. A ta vláda je vlastně takový jako správce těch vybraných peněz a oni s tím budou hospodařit a buď to s tím budou hospodařit dobře nebo špatně. A pokud s tím hospodaří špatně, tak už je přímo ty voliči jako při té další volbě jako zastupitele jejich finančních prostředků, které se vyberou, nevyberou. Prostě už je nezvolí. A právě proto nechápu, proč by v České republice měli volit lidé, kteří žijí 20, 30, 40 let v jiné zemi, na druhé straně zeměkoule. Tomu já asi nikdy neporozumím, je možná na čase, aby se ten volební zákon změnil v tomto smyslu, ale já si pořád myslím, že prostě vláda má spravovat vybrané daně od občanů a ti občané si určí, jakou vládu chtějí, aby dobře hospodařila s těmi vybranýma prostředkama. A u této vlády, kterou tady máme, u té pětidemoliční, se to Vladimíre fakt říct nedá. Nedá, jistě. Jinak, jak jsi říkal, poslední věc, protože už čas naplnil, jak jsi říkal o tom, že by měli tady volit jenom místní lidi, kteří tady platí daně, tak už slyším ty libgardy, jak řvou, no tak my to říkáme pořád, seberme volební právo důchodcům, ty taky přece daně neplatějí, jenomže to je právě tohle mohou říct jenom hlupáci, protože ti důchodci, kteří žijí v České republice, tak platí ty daně stejně jako každý jiný člověk, protože chodí nakupovat. Přesně. Platí DPH, platí spotřební daň, platí daň z nemovitosti. Jedinou daň, kterou neplatí, je daň z příjmu, protože už si to dopředu zaplatili. Přesně. Ale není pravdou, že důchodci neplatí daně. To je lež Liptkárdů, kterou chtějí zblbnout ty mladé. A toto to musíme říkat, abychom zvedli sebevědomí všem těm seniorům, protože se mi ozývají, že jim takhle to vyčítají vnoučata. Říkněte jim, že jsou to hlupáci a vysvětlete jim, že daně platíte tím, že nakupujete a že tady žijete. Je to přesně tak, jak to povídáš a každý by si měl uvědomit, že pokud tady skutečně nikdo nežije 30-40 let a neplatil tady daně, tak nemá právo rozhodovat o životech lidí, kteří zde žijí a platí daně. Ano, mělo by to tak asi být. Takže, Radku, díky, že jsi si na nás udělal čas. Je to vždycky pěkný popovídání s tebou. Já věřím, že jsme našim posluchačům přinesli nějaké informace, no zase nové informace a osvětlili některé situace. Takže já věřím, že se vám podaří se domluvit nějakým způsobem s odbory, aby se zapojilo co nejvíc těch odborových svazů do té generální stávky toho 27. listopadu, protože já jsem tehdy taky stávkoval a to jsem hlupák nevěděl, za co stávkuju, protože za to, co se děje tady, jsem určitě tehdy nestávkoval. Takže teďka, kdybych byl zaměstnaný, tak bych stávkoval proti této vládě. Takže Radku, ještě jednou díky moc, ať se ti všechno daří a držíme si navzájem palce, aby se tahle hrůzová vláda co nejdřív skončila.
Moc děkuju za prostor, Vladimíre. Ten pořad s tebou je vždycky zajímavý, protože ty máš spoustu informací. A ještě jednou děkuju posluchačům, že si na nás našli čas a že nás poslouchali. A budu se zase těšit, že se tady potkáme. Tak moc děkuju a krásný zbytek večera. Dobrou noc a já se zase za čas určitě ozvu. Díky. Tak vážení posluchači, zítra tady jenom dávám takovou informaci dopředu. Zítra se tady budeme bavit o Slovensku, hodně o Slovensku, protože mezi náma řečeno já jim závidím. Závidím jim, že v sobě našli odvahu a půd sebezáchovy a zvolili to, co zvolili, protože tady bude kandidát na příštího prezidenta Slovenské republiky, ústavní právník, bývalý místopředseda vlády Slovenské republiky Štefan Harabín. Takže zítra od 19 hodin se budu těšit na slyšenou. Ode mne to je vše ze studia Beta a přeji dobrou noc.